Takže ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme ve světě techniky, konkrétně na Odňu, protože tam se natáčí u Ahele, nebo já nevím, co to je. Je tu spol s klukami, tady už se chystají pánové k tomu opravení. A Luky tady zkouší linku. Už jsem mu tam zadal linku, konkrétně, poslouchejte. Dívejte, linka 56. A teď to už hlásí. Dívejte. Konkrétně ten MIPO je tady schovaný, takže na něj nemůžete šahat, tam je někde schovaný. Tam, jestli ho vidíte, já vám ho teď ukážu. Není, dobře, nejde vidět. Jo, jde tam vidět? Jo. Starý MIPO Ostrava. Tady je Luky, už jsem mu tam dal linku 56. A Luky tady budeš pracovat jako autobusák. Luky, pojď. Jdeme dál. OK, takže zase Luky hra. Dívej, chceš? Cože? Já tam jdu, neboj se. Můžu? Jak se lakou, Luky ne, pochydím. Takže tady můžete vidět Ju a Hale. Trošku nevím, co to je za podobu. Tady jsou všude palubní kamery, Ju a Hale. Takhle to vypadá při natáčení. A jdeme teď na vlak, takže Luky jde tady tankovat. Ale to nevidět, dobře. Tak, jak to vypadá, když Luky tankuje. Tak, Luky chce do vlaku se pojat. A teď už je tam plno, takže pojedem přes Chojdím, nebo přes Ostravu. Dobrý den. Ahoj. Můžu na bolu jít Luky? Ne. OK. I stebník. To je zajímavé. Tak dojíždím do zastávky nějaké, nebo já nevím, jestli to je ještě zastávka. Není? Tak to asi už bude zastávka, já nevím. A bez ním. Jo. Tak jenom přidej trošku, přidej rychlost, honem, tak, to je moc ale. Jo, tak pum, tak musíš to hlídat, jo? Jo. Tak jedeš. Červená. To je žlutá, to je vystřáha. Jo. Tak a brzdí, na druhou stranu, na. No já jsem. Děkuju. Jasně. Luky, dal jsem tam absolutní jízdy. O, Luky tady našel Česko, o. Tak. Já tě tu už zavřel a utopím tě. Ne, to si jenom. Aha, tak si to nejde. Může jít za? Tome? Ne. Opova se. Wow, Luky, podívej se. To je moje dětství, nic toho. To je tvoje dětství, jo? A co tam ten vlak? Luky, tady ten vlak, pojď. Já mám tady větší vlak, ooo. Luky, to jde zkusit. Neumí? No, pojď. O, to je jedno duché, o. Hezky to zabíjáš Luky, ne? O. A za hokej, Luky. Co je? Jak se vaka? Že? Zapojeme, tam je překážka. Zastavte!
O, tady je vyjábění, o. Kam chceš? A dívej, tady můžeš stečit uhlí. Ok, takže nic, dobře. Tady je peklo. Ještě máme čas. Co? To je už zavřené. A dívej, co tady to umí, jo? Zapni to, Luky. Luky, zapni to. A čekej. A koukej, jo? A. Luky taky to, jo? No nebuj se, zasej to tam. Cože? Také je to profesionál. Jo, takhle, jo, že pojde, no, ale dej si blinkr. Já mám odstávku, takže já odcházím na skle a nechávám tě tu. Aha, takže to jo, ok. Ale kus. Luky umí řídit auto a poprvé. Jiné. Když to je, až máš to je zlobu. A nebo to úplně říkat, jak je, ale... Tak jdeš ty dvě? Ne. Tak. Tak, takhle se nastartuje jednoduše. To jo? Pokud nechci. A musí teda tady toto. A jde. Takhle si to nastartuje jednoduše. Simulátor. Tady. No vidíš, ty to umíš, co jsem fabil, ne? Než předtím, že jo, Luky? No, já jsem měl s otázkou. Ale mě to šlo než u tebe. To, no, na to. Stopka, ty no. Stopku. No, tak na to kašem tady. Jsi nenechal, jestli tady mobil? Jo, to je jeho. Lohota. Je to pěkná, kamčená partia. Je to pak jakože tam paní Tadela tam mobil. Stop. Ne, to člověk vědne. Já děkuji za sledování videa. Zhodnutí teda, pokud se vám líbilo video, dejte lajky, Luky tady, tak je tady, Lukas Volkedin. Vidíte? Ne, nezvok. A u dalšího videa čau.